Takže čau lidi, dneska se zahrajeme jako opět Stýla YouTuber a takže si tady budeme pozbírat peníze. Takže pozbírám si tady krásný peníze a jdem se kouknout, jestli tady nejde nějaký YouTuber, dobrý, kterýho bych se mohl koupit. Byl Jungles, to ne. Tak, no to nevím, proč to je jich milion dá. Takže já tady se někomu, no on se odpojil, ten týpek. Takže potřebujeme si prvně zamčit obejsku. Tak, tady ten týpek, boom, ne, on mě taky dal, není nic, já musím ho zdrhnout do obejsky, dobrý, mě nehytne, dobrý, ježiši, on mě taky hytl, no nic, takže běžíme ne, mě zase to, já jsem mu chtěl taky dát, no, já radši zdrhnu do své základny, i když jo, nepůjdem prostě koupit prostě nějakého YouTubera. Takže je nějaký YouTuber, to je nějaký YouTuber. Ne, není. Co? To je ten medvídek, ne? Jdem se o něj mlátit. Ne, já nemám, ne. No, aha, on taky stojí 550 000. No, škoda, Fitman, toho nechci. Škoda, že na ní nemám. Ne. Takže já jsem tak Fitman. Ne, on mi jde vykrást bejsku, pojď, mám ho, yes. Namču se ale bejsku prvně. Tak bum. Ne, kam zmizla? Ne. No, aspoň si tam budu moc koupit toho Sreya Curryho, jestli přijde. Jo, lidi, když tak můj cíl je získat Sreya Curryho a pokud ho nezískám, tak nějaký trest, nejlajkovanější trest pod tímhle pod komentářem, tak, nebo v komentářích, tak ten trest splním, ale jako musí to být nějak jako, nebo ne jako trest, ale zahrát si nějakou jako hru, nebo něco v té hře udělat, takže. Tak, no, musíme si koupit nějakýho toho, musíme si koupit nějakýho, ne, on mi zase jde YouTubera, ale on mi zase jde to Bumbuklad. Ještě dám jednu. Ne, on zdrhá. Nezdrhej, ne. On zmizel, jo, už on to lívnul. Jo, takže musíme si určitě zamčit bejsku. Takže, jak mám tu zamčenou bejsku, tak se jdem kouknout na nějakého YouTubera. Jestli tady nějaký není, nebo koupit nějakého YouTubera, nebo uvidíme, jestli tady nějaký je nebo není. Ale, takže vyděláme si tady peníze, jestli tady, pokud by přišel Sreya Curry, tak by to bylo mega dobrý. Ale on asi nepřijde, takže to, odkoupíme mu Bubu, nebo Bubosu, no. Takže odkoupili jsme mu ho, jde ke mně do bejsky. Tady je boxík s penězma. Dobrý, penízky. Máme rádi penízky, nebo já mám rád penízky. A když zamčím si, že jo, ještě bejsku. Tak, jdem se kouknout na nějakýho, nebo jdem si vybrat peníze. Nebo nejdem, když ne, budeme si vybrat peníze, takže strašně bych chtěl, kdyby tady třeba přišel, kdyby se na náš server připojil třeba, nevím, Pokec a dal jsem třeba server lag bonus třeba 4 a padali by tady samý dobří ti youtubeři. To bych bral. A tak jdeme, tam někdo krade, ale jdeme si to.
se zamčít bejsku. A jak se ho tady zamčem, jak se ho zamčem, tu bejsku, tak se koukneme ještě, jestli tady není nějaký youtuber. Jestli tady nebude takové špatný, no takže není, ale asi si vybereme peníze, kde by přišel, třeba ten, jak se jmenuje, Buba, Seria Kary. No, takže. No, mu vykradnu bejsku, no vlastně on nemá dobrý youtubery, má nějakou, no takže já už se s váma budu loučit, tak čau.